jsem svatý tryhard. Ale jo. Viděl jsi mě někdy tryhardit hunt? Tady ke mně teda. Dobrý, jeden má hlavu. Bacha má do oči. Nice. Pěkně. Tohle hraje pro děti. Viděl jsi mě někdy rageovat u huntu? Haló? Zasranej dolč! Aha. Další trade. Kurva! Kupápa. Žiďákům ve vlaku. Pá. Hrame, my jsme ale kokoti. Zvony zvoní, škola končí. Drž hubu. Nech se běh. Adolf lese po jabloni. A sobě ty střílí krásný den. To den. Jo, stůl. Prostřený stůl. Na dávám zemi offering. Mídlo. Na zemi mídlo. V prděli čurák. Životní trauma. Jste retardovaní. Stůl, prostřený stůl, božského žrádla. Já pak bych prcal. Tak řekni terce. Velký vocas z mamuta. Čoustá slonici. Kamo, ty kule ti lítaj kolem hlavy. Tak... to bych chtěl taky kule kolem hlavy. A já mám dva, vole, lol, prostě jenom. Nejlepší hráč, haha. To víš, jo. No však, samozřejmě. To je kus vola, co o něm? Kus hovna. Kus vola je dobrý, vole. Na ohni. Takže kus hovna je dobrý na ohni? Vola ty hovna. WTF? Marcel má strach, že by se udělal za 3 vteřiny. Ano. Marcel třikrát strčí penis a oh! Helikopter, helikopter! No ten je úplně jiný. Buzno. Oh my. Ježišmarja, on má fakt prdel. Paťo, pojď se něco podívat. Pojď se podívat, dívej. Tady z mýho úhlu je moje vidět normálně prdelní čašta. Tu, jak jsi tam dostal? Pravá, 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 tady, levá, mimo, levá, ta díra tady. Za te... Co děláš? Ká díra, kde? Je to toto jako? Ne, ty vole, za tebou. Tady ta díra napravo v té střeše. Prava, tady tadle. To řeknu díra ve střeše, ty kokot. Já třeba když nemůžu nic dělat, tak masturbuju, to je velice dobrá výplň. Však proto honíš, vole, pořád, neděláš nic jinýho, vole. To je fakt, no. Kolikrát si vyhoníš, když ti to trvá 2 minuty? Kdo říká, že mě to trvá 2 minuty? Já se... Tak dlouho. Tak dlouho se posral, ne? Piču, musíš u toho tak zdychat, vole. Aha. Máš orgasmus, když zabíjíš zombíky? Aha. Prosté ano by stačilo. No. Patrik ven líže vagínu. Víš to naprosto jistě? Se mě prdnout můžu? Mhm. O můj bože, člověk. Tady. Živej. Ne, už je proměněnej v zombíka. Ať by dneska nějaký blinka. Treblinka. Na slagy, jo. Já mám osina. Jeden. Hej, ty seš prase! Mám depresi. A to nevadí, jakože když půjdem a oni by třeba zabili i bose, tak to máme furt krásnou jakože možnost to najít nebo dohnat. A z tohohle já depresi nemám. Já vím, však já nemluvím o tvé depresi, ty pičo. Aha. Když se zabít do kouta, vole. Kdo to byl? Kdo? Vole. Ona střílí. Pomoc, musíme sprintovat zajíci. Ty máš voli, ty kreténe. Na asi, asi
Stillwater. Stillwater. Vždycky Wasser, vždycky. Vždycky most, ty pičo, hej. Negra, negra. Mě trestá, vole, normálně můj monitor za to, když řeknu píčovinu. Zase problikl, vole. Co chceš hrát? Nějakou píčovinu, třeba Romerus. Kus třeba ženskou. Hej, to je nuda. Ty misogenní sráči. Ej, já se sebou dost vsadím, že to nuda není. Jo, tak dobře, co se vsadíme? No, hele, jako tak, já si to řeknu takhle, jo. Ty vyhraješ, no, prohráš podle toho, jak budeš chtít, protože když já řeknu, že to je sranda o něco, tak ty si to schválně neužiješ. Zahrado, dva roky jsem neměl sex, myslíš, že bych si schválně ho neužíval? Vzhledem k tomu, že jsi odvolal holku, která si s tebou evidentně chce vyspat, tak jo. You got a point. Já prostě chci tryhardit hunt, já nemám čas na ženy. Ty kreténa! Němo. Řekni, kdo je gay. Němo. Gay! Musíš říct Marcel. Jo, sorry. Microphone activated. Homo sex. Je umacka někde. Jeden mrtvej. Druhý mrtvej. Druhý tým. Aha. Pěkně. Jeden má hlavu. Release the gate. Má hit tady. Nuž. Pěkně. Jeden má hlavu. Ticho, vedle nás někde. Jo, na blízko. Vedl to svoju máně, jo? Pušovat možná. Čo má bomblencu, macko, zdrej. Je Peti? Hundo vlá. Zvedni mi. Mezi, Peti dveře. Pěkně. No. Víš, co dělá? Zývá. Kdo? Jsem máma. Ne, ona dělá mašinku Tomáše. Roman se chtěl něco zeptat. Ne, já si tady chci to jenom, já jenom poslouchám, co se tady bude. Kdo je Gibbs? To je Marcelův táta. Jo. Ne, zastav se. Ne, já tě spenknu. A jde boss? Je úplně jedno, já tě chci spenknout. Aha. Spenknu. Vedle. Kamu c- Ježíš, strkej to tam rychlejš. Gay porno entertaining. Mám malej pipí. Choke me. Já mám ten nejmenší kokot. Pro tebe mám místo vždycky. V sobě? Jsi tak, kdy mají někdy internet. Mám malý pes. Víte, jaký je rozdíl mezi těhotnou ženou a žárovkou? Žárovku můžete vyšroubovat. Mědínko! Co si o tom myslíš? To je ale p***na. Nic jsou, nádherný jsou, bohatý.